jsme na tradičním testování v Dubaji. Je to testování těsně před Dakarem, kdy jezdci Dakarových speciálů se tady osvěžejí své schopnosti v dunách, v písku. Budeme zkoušet různé tripy přes duny a hrabání. Prostě trošku vyhrotíme situace, že bychom zůstali třeba až do noci. Vidíš, to takhle to vypadá, když si někdo nenechá poradit. Moc plynu. Takže dnešní den parádní, na konci trochu jsme si zapracovali, protože nám ulítl ventil na jednom kole, na druhý jsme dostali pod něho písek, takže jsme si to zpestřili trochu a druhou, ale jsme tady a je tma, takže bylo to zpestření pro všechny účastníky. Máme druhý den testování, jedeme do dun ten trénovat. Doufám, že to bude tak parádní jak včera a jdeme zkoušet najíždět, máme nové navigace a zdroje spojení, takže uvidíme, jak to bude fungovat a písky jsou tady parádní, teplota kolem 30 stupňů. Dnešním den to všechno skončilo, teď už jenom budeme relaxovat a zítra pálíme domů a tak nás na Dakaru 2016. Tímhle bych chtěl pozvat všechny naši fanoušky, ať nám držej palce, my budeme dělat všechno pro to, aby výsledek byl ten nejlepší. Tady se chceme připravit, celý rok jsme se připravovali, takže držte nám palce a my budeme dělat všechno pro to, aby se vám naše účast na Dakaru moc líbila.